Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Ale dneska tady mám takovejhle smetáček, nebo kartáč, nebo něco, co by se mělo zřejmě točit. A netočí se to. Ono je to teda celou dobu zaplý. Když to zapnu, nic to nedělač. Takže tady jsem se podíval, že je zřejmě nějaká bateriová část, tady je zřejmě nějaká otáčecí část, takže se pojďme podívat, jestli máme teda něco na té baterce. Já jsem se tady už trošku připravil, ať to tady nemusím štrachat. Na baterce máme přesně 0 V, což je teda trošku mrzuté. Mám to i zapnutý, jo. Což je teda trošku mrzuté. Já se podívám, kolik z toho má líst. 8,5 V to vypadá. Takže my bychom si teoreticky mohli vyzkoušet. Já si takhle zapnu zdroj, ten tam bude teďka chvilku hučet. 8,5 V. Už ten větráček bude muset asi nějak už začít řešit. Už začíná nějak chrchlat. Ale nevím, kde je plus minus, ale to je nám asi burst. Ono to, když tak pojede obráceně. A zkusíme se o to dubnout. Takže v kartáčku evidentně problém nebude. Můžeme teda vyzkoušet ještě i ten zdroj, jestli je ta baterka teda vybitá, protože ten zdroj nenabíjí. A ta baterka se prostě vyřádila úplně na max. Zdroj normálně dává, takže OK. Tak se můžeme mrknout rovnou na tu baterku. Uvidíme, jestli to zvládne natočit takhle na jeden záběr. Se podívat teda. Dobře, nejdem. Aha, jo, takhle. Máme tady spáleninku. Já to tady zase trošku předpřipravil. Tak tady nekoukáte půl hodiny na to, jak se do toho dostávám. Ale teoreticky bychom tady měli mít nějaký napětí. Jakože přesně 0, jo. 0,22. Tak to není moc tedy. Hele, podíváme se na tu spáleninku. Nimháčka 1300 mAh, 3,6 V. Tak ukaž. Nula. Výborně, takže to je v háji, ale to nám stále jako neřeší, proč to nefunguje. Já to vlastně neskoušel, jestli to funguje s tím zdrojem. To si mohli vyzkoušet. Nějak to tam nasadím. LED dioda nám svítí. No ale kartáč nefunguje. Což je teda minimálně dosti zvláštní.
Jo, tak už to tady vidím. 151R a ten bude úplně usmahnutý. Jo, tady ten rezistor. Je tady, jo, ono je to obráceně, výborně. Tady ten rezistor je odsmahnutý. No a proč si myslím, že k tomu došlo? Nevím, jestli jste si všimli a jestli to ve vás zhrklo, že ta baterka je 3,6 V a z adaptéru leze 12. Jsem tam myslel, že je tady ještě nějaký jako regulátor, který to schodí třeba, jo. Ale v každém případě z toho adaptéru leze 12 V. A když se na něj podíváme, tak na tom adaptéru output 6 V DC a leze nám z něj 12. Což se teda dle mýho to ten rezistor přetížilo a ten rezistor se prostě usmahnul. No hele, na ten adaptér se zatím můžeme v celku slušně vyprdnout a jdeme se podívat na tu desku, jo. Já jsem si to hodil na mikroskop, tady teda vidíme 151R a ještě je tam trošku vidět, že to bylo skutečně 151R. Ale mě teda hlavně zajímá, jestli odešlo ještě něco okolo. Tady máme 103, takže 10 kg, 9,96, takže to by mělo být v pořádku. Dál tady máme 102, takže 1 kg. 1 kg naprosto přesně. Dál tady vidím rezistor 103, takže opět 10 kg. A tady je zkrat. Vyloženě 0 ohmů. Teď je otázka, jestli to je způsobený něčím okolo nebo přímo tím rezistorem. To si pak ověříme. Tady máme 154. Jo, 154R. Ale tady máme 124 kg a 1 kg. Jdeme se na to podívat. To jsou paralelně, takže nějaká z těch hodnot by nám klidně mohla dát jako tu výslednou. No. Podíváme se. Tady máme 100 kg teda. Sorry. Tady máme 110 kg. Tady máme nečekaně taky 110 kg. Pokud já si ty rezistory sečtu, takže si to dáme ještě jednou. Takže 124, 3 nuly, krát 100, raz, 2, 3, 4 nuly, děleno, závorka 1, 2, 4, raz, 2, 3, plus 100, raz, 2, 3, 4, konec závorky rovná se 110 320 a my tady máme 110 kg. Takže tahle část vypadá, že výsledná hodnota je v pořádku. Tady máme další rezistor 100 a 3 nuly, nebo 10 a 4 nuly, jo? Takže 10 a 4 nuly by mělo být 100 kg. Máme přesně, naprosto přesně 100 kg. Výborně. Tady teda vidím nějaký integrovaný obvod. Samozřejmě na něm není vůbec žádný označení, jo. Tím pádem já teda jediný, co můžu udělat, je změřit si, jestli nejsme někde vyloženě ve zkratu. A doufat, že ten integrovaný obvod bude teda v pořádku. Jo, takže tady máme, ještě vidíme 103. Ten už jsme ale tuším měřili, ale neměřili jsme tady ten
2,2 kg. Máme 2,2 kg naprosto přesně. Takže zatím to teda vypadá, že jediný problém máme tady na tom rezistoru, který teda jde. Tady je plus minus. To bylo z toho napájecího konektoru, ano. Takže ten je v podstatě první na ráně. No to jako paradoxně to není jako přerušený, jo. No, to tam nevidíte. Jako paradoxně tady není přerušený obvod, ale máme tady nějakých 200 ohmů, ale to si myslím, že se bude vracet někde druhou stranou od něčeho. Protože tenhle rezistor mě teda jako nepřesvědčuje, že by měl být v pořádku. Zkusíme si ho vyndat ven. A podíváme se na něj. To dám nějak tak, abyste teda něco viděli. Použijem trochu cínu. Ten rezistor, jestli si to myslím správně, je tam přilepený, protože z jednoho prostého důvodu tady můžete vidět, že je připravený lepidlo, jo, takže ten rezistor je tam mimo jiné ještě přilepený. Hop, výborně. Že rezistor máme dole. A my si ho můžeme klidně zkusit změřit, jestli nám něco ukáže nebo neukáže. 29, 13, 27 kg. Výborně. Takže rezistor je KO a já se jdu pokusit ho najít, protože tady nemám novej, ale mám tady takových věcí, že určitě ho někde najdu. Ale my se ještě můžeme podívat taky, jak dopadla ta deska. Deska dopadla celkem jako neslavně. Vidíme, jak to bude vypadat. Já ji trošku vyčistím. No, máme tady celkem pěknou díru. To není moc pěkný tohle. Asi bych tady měl mít jednu pinzetu už takovou naničenou. Ale tady můžeme vidět, že nám tady zbyl trochu cesty, nám tu zbylo. Otázka je, kam ta cesta vede. Jo. Otázka je, kam nám ta cesta odsud vede. Podíváme se, jestli nevede na ten kondenzátor, co je vedle. A ještě si taky změříme ostatní součástky, jako diody, kondenzátory. Dobře, takže druhá strana nám vede vlastně odsud, nám to vede přímo na ten kondenzátor, takže s tím, jako když tak dokážeme něco udělat. By neměl být problém a jdeme si změřit například tuto diodu. Katoda zde
0601. Takže ta by měla být v pořádku. Tohle budou možná nějaký 2 tranzistory. Takže se podíváme, jestli nejsou někde ve zkratu. Výborně, z obou stran. Tady je to v pořádku, kam nám vede. Jo, tady není důvod, aby byl přímý zkrat. A1 SHB a 1 AM. Dobrá, já jdu zjistit teda, co je to zač a pak budeme něco řešit dál, protože pokud jsou tyhle 2 tranzistory v háji, pokud jsou to tedy tranzistory, tak se na to asi vykašlu. No a co tady ta dioda? Já teda zjistím, kolik takovéto zařízení stojí. 0602. Tohle jsme si měřili. Žádnou jinou tady nevidím. Můžeme si úplně random vzít nějaký kondenzátory ještě. A ty vypadají v pořádku. Sundal jsem teda ten A1 SHB, což by měl být, hned vám to řeknu, P-kanálový Power MOSFET. A ten druhý 1AM je teda tranzistor s označením MMBT3904LT1. Jo. Takže sundal jsem ho dolů a jdeme se podívat, jestli nám zapíská, i když je mimo desku. Výborně. Takže na té desce zřejmě teda bude mnohem víc problémů, než se na začátku zdálo, což je teda trošičku mrzutý. A já jsem koukal a ten kartáč stojí asi 800 korun, jo. Když si to spočítám, tak na tom kartáči je vlastně v háji tahle elektronika, je tam v háji, nejspíš je teda v háji i ten adaptér, ten si ještě můžeme vyzkoušet na zátěži, jestli když ho zatížím, tak jestli to nespadne do nějaký jako inteligentnější úrovně. A je tady vlastně v háji i baterka, protože na tom akupeku je 0 V. Takže tohle mýho prostě nemá smysl vůbec opravovat. Já si tím tady budu akorát zdržovat a jako za 800 korun můžete mít ten kartáč novej i s 2letou zárukou, takže to nemá vůbec význam řešit. Já tady mám teda připojený ten zdroj k zátěži, s tím, že teda na tom zdroji je napsáno 6 V, nějakých 500 mA. Vidíme, že nám z něj leze 12, uvidíme, jestli nám to nespadne v zátěži, jo, jak jsem říkal. Takže já už tam mám daných těch 500 mA a jdem to teda zapnout. Jo, výborně. Takže v zátěži můžeme vidět, že nám teda napětí spadlo na nějakých 6,3 V, což by mělo být v pořádku. Takže adaptér by měl být to OK. No nicméně to jako stále nemění nic na tom, že když bych teda už jenom, kdybych ten MOSFETským tranzistorem sehnal, tak ho budu muset objednat. Dejme tomu, když to bude na TMčku, tak stejně nebudu moc koupit jeden, takže jich budu muset koupit minimálně třeba 10. Vyjde mě to, já nevím, materiálově do 100, 150 korun poštovní z TMčka. Pak je tady ten akupek, který má 0 V, takže bych tam musel dát i nový ten akupek. Myslím si, že bych to sehnal v celku úplně v pohodě, dejme tomu, já nevím, 150 korun. Ale zase další 100 poštovní, takže to je 200 pade to, 200 pade to a jsme na nějakých
500 korunách jenom za materiál a ten kartáč nový stojí nějakých 800 korun s 2letou zárukou, takže to prostě nemá význam opravovat. A to do toho nepočítám práci, protože to je pro mamku, jo. Nebo že bych jí to naúčtoval. Takže jako, hele, takovýhle věci se prostě jako, je to blbý, ale pokud to člověk jako neopraví z něčeho, co má v šuplíku, tak to prostě jako nemá význam dávat dohromady, no. Jako, je to hloupý, ale prostě doba je taková, že to nemá jako význam. Každopádně, když už to mám na stole a když už to teda nebudeme opravovat, mluvil jsem s mamkou, říkala, ať to neřeším, že prostě koupí jiný, tak si to aspoň jako rozkuchnem. Tady z toho můžeme sundat tu hlavici, protože tady máme minimálně jako funkční motor, jo, takže mi přijde zase škoda to vyhodit. A můžeme se rovnou teda podívat to, co je uvnitř. To teda budu i nadále házet do té krabičky, protože ty šroubky se občas hodí, takže já je schovávám. Puk. No, tady máme kontakty na motor. Což teda úplně nevím, jestli má význam to až takhle vyndávat, ale můžeme se podívat. Ale to by šlo možná strčit i do zásuvky. Hlavně to nikdo nedělejte, jo. Takže asi tak. To pájení teda není žádná sláva, jo. To pájení teda spíš nic než moc. To je tam jenom tak... ono je to asi spíš přibodovaný, koukám. To není napájený, ale přibodovaný. OK. No a tady... Jakmile povolíme těchto 1 000 000 šroubků, a dalších 1 000 000 šroubků, můžeme vidět, že tady máme v celku v celku pěkný motůrek. Jo, tady bude zřejmě nějaká převodovka. Ano. Je planetová převodovka, kterou můžete znát třeba, nevím, z akučky. No, tady máme motůrek. Nějaký označení všelijaký žádný. Ale rozhodně si myslím, že by byla škoda ho vyhodit, protože ten motůrek by se mohl někdy na něco hodit. No, tady máme tu štětku, nějaký díly, ale z tohohle stále můžeme použít to DC konektor. Tady jen tak mimochodem okamžitě vím, na co použiju. Vám pak ukážu v dalších videích. Ten je super, z toho mám radost, protože ten se mi bude hodit. Dál tady máme takovýhle konektor na kousku kablíku. Máme tady i dost pravděpodobně přepínač, ne vypínač, ale přepínač. To si můžeme rovnou vyzkoušet. Jo, takže tady je přepínač, kterých není nikdy dost. No a na té desce jako takový nám tady zbyl takovýhle pěkný výkonový rezistor, zbyly nám tady nějaký SMDčka, máme tady červenou ledku, máme tady patice,
na konektory, takže to bych taky úplně nezahazoval. No a tady už není v podstatě co těžit. Takže i když jsme to neopravili, tak nám to třeba poslouží k nějakému jinému projektu. No hele, to je k tomu videu všechno. Oprava se teda změnila v pitvu, ale tak už to prostě občas bývá, no co neděláš. A jestli se vám video líbilo, tak ho sdílejte, lajkujte, komentujte. Klidně mi napište, jestli byste to opravovali, ale za ty peníze si myslím, že to asi jako nemá význam. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau, čau.